proběhl den otevřených dveří v domě s pečovatelskou službou Tusarova. Ačkoliv to pod lešením není znát, hrubá stavba je již hotová a nyní se pracuje na interiéru budovy. Proto si návštěvu objektu nenechalo ujít několik desítek seniorů z Prahy 7, mezi kterými jsme k našemu překvapení našli i známou zpěvačku Prahy 7 Zorku Kohoutovou. Líbí se mi to. Je to krásný výhled a já si myslím, že to splňuje všechny předpoklady, aby tady byli lidi spokojení. Určitě ano. A jaký mají z rozestavěné budovy pocit její investoři, tedy zástupci Holešovické radnice? Já jsem tady pravidelným hostem na kontrolních dnech. Mám radost, že už se některé byty omítají a vybavují obklady a brzy vidíme, že tady budeme možno připojit kuchyně. Já z toho mám dobrý pocit, hlavně vypadá to, že bychom i dříve skolaudovali, takže věřím tomu, že ten dům bude povedený a že se tady občanům bude dobře bydlet. Objekt prošel, je ve fázi teďka dolaďování, hrubá stavba je již hotová, zkompletována a v současné době připravujeme vlastně tu kompletní realizaci jednotlivých bytových jednotek, které jsou ve fázi dokončování. To znamená, probíhají práce obkladačské, instalatérské, elektrikářské a další. Zdá se tedy, že termín otevření centra bude nakonec uspíšen.